Tam bude 40, protože Steam má podmínky, že tam nic nesmí být jakoby drásný žindr. Normální takže hra 650, full season pass k tomu 1000. To je dobrá cena nahoru. To potřebuje season pass do Bentra. Tam jsou docela dobrý DLCčka v tom. Jo, tam akorát DLCčka okay. Season pass. No, jenom má být něco, nějaký dva generálové nebo co si má, druhý má být to Američané, co se vrací domů. Well, to je fakt dobře, to si asi koupí. Jak se to jmenuje? Patrick? Sám něco. Bohu, já si to snad vážně koupím. Tak přepošli pak od link na to, do chatu. Bajna, Steamu najdi. Co to robia ty fíni? Co já nevím. Postaj. Je to destilere? Je to destilere? Kto by to povedal, že dobrá debata môže byť aj s Nemcami v aute? Jo. Jsem čekal, že se s kamarádi lespoň člověkem. Ich bin not untermensch. Ale my jsme se na termine všecko, co na papírku od stínu půl, že není jak mramor. Tady nejsme. Takže to tu splňa až jeden. Dobrý, ale co jinak trvá? Nevím. Jo, já mám mapu. Víš, jak dlouho si pojedeme, co? Kde jsme boli? No, nevím, já se to nemám. OK, pokiaľ už jsme zišli toto, zišli na tuto cestu. Už jsme prešli dedinku? Ježišmarja, to... Proč se mi to škublo? Ne, arma. No. Are you joking to me, arma? Já tě nenávidím, Arma.
Kuba. Statue of Liberty, you can no longer wait. Take me to United States, take me to Golden Gate. I will simulate. I was flee like a bird, completely disconnected from the yes of the world. Haló. Ztratil ses? Ne, mě to padlo. Aha. Tak pink. Můžu oba dva? Jo. Budou ty taky ready? Jo, dobré. Mám problém, mě zase nefunguje tady šplhání, že? Že jsme zase. Tady není šplhání. No, když potřebuješ přejít, tak máš ní Včko, ale se na to teďka.
Lečis Broude. Perkele, sú mi sátana. Jo, před náma je tam, kdyby něco. Putin tak. Oj, Vito. Čau, Pliko, čau, Dejfe, Dejfe, tebe zašlu. Čusti v těho. Hlava, jo. Ježíš, taky si vůleš. A Dejfe, prosím tě, koukni mi na ten lesík před, za tím polem, jestli tam náhodou někdo není. To mám poklopit. Piča, tank. Před náma, za lese. Nachází se... Jo, jeden. Vidím jeden kontakt, lejte tam. Zatím vypadá... No, kde? Před chvíli se díval na nás, ale... Zpátky, pánové. Přímo před náma sloup elektrického vedení, jsou dva. Hava sons, hi lol. Tak přímo pod nima. Sloup elektrického vedení, bo řekni hodinu. Přímo na moji 12. Ty tam neuvidíš, trošku se posun kliko na levo. Já je taky vidím. Za tím velkým, za tím senem prostě. Vidím minimálně jednoho. Rovi to, jak je je. Jdu na druhou stranu. Dejfe. Ty vole, oni nás objíždí. Teď to padej srvý, kurva. Dejfe. Prký piče, oni nás objížďaj. Dejfe, dělej, pojď sem. Já splanknu, že? Asi evidentně. Mm-hmm. Tamhle, přímo na cestě, když se podíváš mezi ty dva... Leží tam tak. Jo, děkuji. Okej, ten tank začal hořet. Pliko, kde nás objíždějí? Kde nás objíždějí? Tam teďka hoří tank. Ranují napřímo na vývanásce, jak jsem ukazoval. Tady, dívej. Jo, tam. Podívej se daleko hledem, víš, jak to tam čmoudí. Je to bouklo, není co stalo. Ale okay, tam padal strom, jak jsi to ukazoval. Jo, ale oni přijeli přes ten most, oni nemůžou přijet tady turma, takže musíme se tam pohnout. Dobrý, pánové, všichni jdeme zpátky a přesuneme. Vito, jak je je. A kam se přesouváme? Přesouváme se víc na... Tyhle, co to je za směr, tohle? Jdeme do útoku. Na nord. Směr útok, haha. Kde je ten kyblík? Tady za barákem. Někdo zval tank, tak jsem to tam dal. Sátan. Kyblík je plnej munice. Jo, myslím si, že celkem jednou už potom... Takže po té hlavní silnici dál jde. Jo, prostě zatím half trackem. Počkej na Brouda. A vůbec, ty jajera. Pardon. Vyhodím se z auta, počkajte. Už můžu? Jo. Počkej. Teď máme jedno předu, tak... Nech je předjet. Já bych rád, ale já se nebudu. What the fuck? What the fuck? Jeď. Já jsem se to dostal. Dobře. Tu zítku nedáš. To ne. Já jsem se to dostal, jdi fagoti. Oni to prešli jako ponad. Musíme obět, no. Vole, proč jdeme přímo k tomu mostu do hezlu? Mám jít jet za tankem přímo? Jo, zatím. Že já pochybuju, že některý části dám. Rozkaz měl jasně. Nesmí projít. Brky, ty chceš o tom mostě? Tak víš za něma. Jo. To je takový oddíl fajčáry, jo. Na čem jedem vůbec, Joši? No, depends. Jsi taky? Jo, to je fajné. Mám v svojej ruke pušku a nepáčí se mi to. Já to vidím, mě to tady překáží. To je Iron. Já jsem to schoval. Máš to moc dlouhý Iron, no. Sorry, no. Dlouhý, ale tenký, ale. Nesmíš to vytahovat moc. Už pálej. Ty tanky všechno vyžerou dneska. Ej, to pravda, že to tanková mysl, jo. Křípneme je. Boing. Bal som v držke hlaveň gulometu. Ja nevidím. Pičába.
Ty ven, ne? Herkele, hedem, ten. Hol mi ha ukolen? Kde? To znamená. Tapio, Führer, na cestě před vámi se nachází pán Gudel Patron. Dobrý, čistý, čistý, jdem, jdem, jdem. Čistý, nejde otevřít. Jsem tady. Čistý! A ah, tak nemoc. A postupuje do města, dělejte, dělejte, jde. Věšel karta, tak se... Já jsem Marksman, já vždycky nepůjdu první. Za mnou, dělejte, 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 pojďte. Rozstupy, pánové, jdeme. Wünschen Sie eine Kurve geraden. SS marschiert in feines Land und strengt ein Löchelin. Eine Woche hin.
Tak kde jste vy čuráci? Tak to jsou naši. Hele, spravil jsem si tu party, zobral jsem jim základňu najviac opevněnou a sundal jsem jich vlastným gulometom. A když jsem raněný, jak jsem tu sám. Aha, tak to tady střílíš ty. Ano! Tady tím? Vidíš tam toto? No, takže je to tady čistý, toto pomohlo. Ano, tady to je čistý, o, relativně, zadu je nějaké auto, o kterém nevím, co tu robí. Snažíme se najít plikony a ostatní, ty byly docela na sračky. No ty nevím, kde jsou? Nevím, kde jsou, já jsem vyšel do útoku a skončil jsem tu. Aha. Ale jak chcete, můžeme si zabrat vlastní pak. Tam toho máme. Tam by to malo být mrtvé, tam se to celko pěkně vybělil. Tak to jede tak, 34. Kde? Co? Kde? Vlevo, vlevo, 34 vlevo. Molotov, ready. Já mám připravené velké trhaviny, big boom boom. A pěchota, blížící se pěchota, to 34. Zkusím mu zít velitele. Už zalez! Jiří na nás! Bacha, mám big boom boom ready. Super. Je. Píše, že jsem nezmenil pozici skôr. Kde máte 34, já ho nikde nevidím. Jeden. Vidím ju! Ahoj! Zastav. Nemáš nahoru dlouhovlnku? Nemám. Jak to vždycky měl? Ano, ale mi bylo podané, že idem s vami, že ho nemusím ťahať. Scheiße, nein. So schlag, nein. Oh nein, da ist mir der Leih. Čo, tak jsme to okupovaný skoro.
tam celou dobu, že jste na slova... Brody, ty hovado jedno, vole, nedrž se sám, idiote. Já se nedržím sám, mě všichni chcípavají. Broude, pojď někam do bezpečí, já tě zašiju a dám paka. Já jsem v bezpečí a už paka mám. Povedlo se mi to tečko zničit? Ne. Ne. Armo tady Führer, zajistili jsme tady jeden pak. Sebro pak, sovětskej pak. Ty vole, to byly jiný stresy. Šeš ho, okay. Jo? Ok, Dejfe, Mirai. Běžte... Broude, sundej si turnikety. Okej. Okay. Jackstre, běž s něma, Mirai, ty víš, kde je plito. Okay. Běž ho vyzvednout a... Dáš mu paka? Sem, jo? Okej. Okay. Budou tam, kde byli, jo? Dám ti paka. Doufám. Skupu. Já jsem si to tuto čas celé sám vyčistil, kde jste? Tu s něma, nebo ne? Jako, my jsme skurvili dvě tečka, vo. Okolo mě dvě tečka, prešli za bozom tunu pechoty. A zajistil pak. Hele, na mě se to tečko podívalo špatně, já se posral a skočil jsem za kamen, vole, jako právě hrdina. Já jsem to udělal přesně naopak, já, na mě se to tečko podívalo, já jsem přeskočil pod a běžel k němu jako právě hrdina. Já jsem viděl Alucarda, kterého, když nás obišlo tečko, tečko se nás za mě pozral, Alucard se rozbalil s molotovom dopredu. To je frajer, já to říkám celou dobu. A ještě k tomu to je celé, co, víš co? No právě. Já jsem viděl, jak to začalo horět a tečko ještě prešlo. Já jsem věděl, že Fini jsou hovada, ty máš až takový. Hele, já jsem si teda prostě na bílou smrt, já jdu sám. Tak kde máme tank? Bere si svůj personál. Hele, za chvilku to bude 8, 95%, jo? Už bude za chvilku jako novej. Já jsem byl pořád jak novej. 3, 2, 1. Barvičky! Čtyři členy mé jednotky pro zbytek naší jednotky. Plus, co to je tam, co to je? Kde? Zde KZ-ko. Nasměrujme. Jakmile se sem přesunou, budeme u vašeho to je Rusák, a budeme schopni bojovat. S tím, že znárodňujeme ten pak. Tam jsou Rusáci! Ne, ukáž! Tamhle, Broude, tamhle! Tamhle leze! Ukáž sa ty svinia ruská. Kde je ruská? Nalevo odo mňa, na east. To ti stejně nepomůže ten pak, ne? U toho baráku, u toho baráku! Ne, ale má to optiku, že jo? Jsou tam další! Okej, okay, hele, schovejte se aspoň za to zeď. To je pravda, já se kryjem za pak. Já je vidím, oni se blíží. Kde je ten Broud? Broude, okamžitě zales. To je finské hovado, nech ho, on to tak dělá. Pamínek, pamínek. Další. Nacházíme se na vaší pravici u odbočky a kryjeme east, s kam přichází ruská pechota. Ale piču. Broude? Ano? Pojď sem, tady se postav. A sleduj tohle údolíčko. Já ho vidím, oni tam z kuse lezou. A další. Negativní, pořád tady chodí pechota, v případě, že se stáhneme, půjdou na tří modu. He's dead. Ještě tam jsou další kurňa. Tak se snažte. Fuck, já už jsem vyšel další. Postav se pichu, jo. Zvedni se, zmrde. Já mám pro tebe dáreček. Čelička. Kde jsme te končil rychlejš, než se nás přijel. Kde jsou stínka a vzetken do prdela? Pane, udržíte to sami. Možná jo. Jak možná? Těžko říct, je jich celkem hodně. Snažte se. One down. Minus one.
To bylo tady někde odzadu, ty vole. Tam je někde blízko. Další mínus. Dobrý, já se zavážu. Ty, co to bouchlo, snad to nebouchne až tank, ty vole. Čo, ten je blízko. Kot. Nějakýho střelovač, ne? Má nějakou finskou nebo ruskou techniku. A na poli! V lese! Piču, zděsí. Ještě raz mám vypředat ti kulka okolo hlavě, ne za ten pak. Ty vole! Už jsi to dvě? Půl, ten je blízko! Ne! Na south east, velmi blízko! Ty skurve! Pojď sem. Ah! Jau. Jak jsi na tom? Já raněn! Jenom tady vystřím pár zmetků. Okay. Jak jsi na tom? Ty pičo, hezký. Hezky ti postřelil. Haha, hello. Dobrý, dávám ti turnikety, jo? Okej. Okay. Já chytám pušku a kryjem. Dobrý. Myslíš, že se Verky ještě ukáže? Mohl by se ukázat. Je to zlý, ty jo. Hele, ako veľmi k rohu budovy by si sa bol ochotný priblížiť? Hele, zašiju ťa a asi si niekam pôjdem schovať, jo. Protože tady to už neudržíme moc dlho. Tady je barátek. A hele, ja tam nenechám svojho kamaráta Paka. Biat môžeš? Môžeš, dobrý. Dobrý. Zatím ti nechám turnikety, pak ťa sešiju všechno, ja sa musím postarať o sebečko. Okej, hlavne. Sa o sebe postarať. A do prdele. Krycí hojdu! To jsem nechtěl! To rozbíjí! Ah, fuck you arma! Ty pičo. Ne,
tak! Pojďte, jo. Zík! Há, jo. Dělo, připrav se dělo. Kde? Tam ti ukávečka, 3 T-70. Vidím! Ty vťo. Já nic, hele. Halo, jo? Kde máme ty tanky z kurve? Jo? Kurva, oni ma obchádzajú! Zmizel ti opasek? Až volo uniformo. Jo, on nemá uniformu, on je nahej. Závaj z rusák zasraný. Dobrý ho, jste asi tady, já jdu za tím zabrkem, jo? Kontakty! Stadě jich lezí. Ty kontakty jsem jsou celou dobu, vol. Hele, jsi si jistý, že tě by neodhalil v pohodě? Tam to je kuzíčky. Fuck, utíkajte, utíkajte, granát! Píču! To jsem nechtěl! Ty vole! Vole, já jsem jak však granát! Tak 3 kila TNT, ty vole, po nás hodil. Ale fucky odvoz. Tady neslyšíme, někdo nás tady ohlušil. Nevím, o čem je reč. Ale Alucard, budem potřebovat tvoju starostlivost jemně. To jsme docela pohoršili, ty vole, to jak na něho koukám. Mechanizovaní tej kotky. Alucard, prosím tě, postaráš se o mě. Pomůžu ti pro mě. Ne, to zvládnu. Ne, já ti pomůžu. Okej, jeď. Ty vole, jeď. Ran. Otoč to a jeď na... Vážu. Doprava. Pracuje se na tom, chodit můžem. Výborně. Ty celé. Ještě ne. Ano, Miner, narodili jsme. Takhle jak narodili jsme tady fakt a nějak. Tady máš fotky. Stoj. Nasedněte. Sedejte, panové. Muckov, já nástup. Riko. Jedem. Nebráním moc. Dostanete trošku té fínské lásky. Jed. Ты там был.
Hele, patrace. Jo, vyfotím si tady to nějak. OK, co se tohoto týmu týče? Alucarde. Ale drž se... Vytestuj venku a ligu. Drž se, počkej, kde tu, koho tu máme? Attila, Ai... No, a ještě vlastně s Blikem, tak nic. Tak Jackstre, Alucarde a ještě... Broud. Kde jsou všichni sakra? Broude. Dobrá, pojď pomalu. Ano. Ale když tak se drž s něma a zkuste spolu nějak postupovat, ať se nestrácíte a nejste každý na jiném místě, ať máme nějakou konzistenci v tom týmu. Takže jsme tříčlenej buddy tým, jo? V podstatě. Pan SS Führer, mám by jeden malý dotaz. Co to znamená držet se pohromadě s někým? Dneska jsem to nedokázal. Přesně to, co jsi nedělal dneska celou dobu. OK, tak jde dopředu. OK, a ty zůstaneš na této straně, já budu s Aeronem na druhé, jo? Jo, a za tři, tak nebo asi, jo. Asi to nechám Broudovi tohle. Máme tady posilu. Proč mě? No tady už jo. Protože mi teď to můžeš jako snipera nechat vzadu. Protože jsi nejzkušenější a nejsi sniper. Ty nové dorazili. Perkele. Dave, Swiftre a Mirai, vy čtyři budete postupovat se mnou, jo? Sekretor, bych se jenom všechny ještě. Já budem atakovat, Pliko bude... Umalauta! ...a tady... No prosím, bro. Vy to jak je ve. A tak tým, dobře. Jako doufám, že umalauta, ne? Že ne? Takže ať se děje, co chcete, držte se... Vy to. Hej, dobrý, já potřebuji nějaký zásobníky. Proude? Ano. Perkele šturm? Perkele šturm? Nine. Jeme, pojďte, jedem. Brky, já bych si nejradši dovolil. Okay, guys, come to fike. Perkele šturm. Tak jako můžete si... Dobrá, nastartuji. Rozestupy, na druhou stranu mostu taky. Ty vole, proto se to tady všechno kopal? Otázka, co se vůbec děje, já jsem tu chvilku nebyl a velím. Údajně. Je to nejlepší. Já teď to s přimontovaným kulometem, jo? OK. Hej, dejme, ještě na ten vozový park, jo? Mirai, jistý vy taky. Broude. Teďka si běžte zajistit tamhle ty baráky. OK. A já jdu ještě Mickovi, že aby postupovali s náma, jo? Jdete vozidový park! Muckovi, já jdeme! Napravo. Pravo, jo? Jedeme tam. Stoč to vpravo. Šlink! Neotevřitelný! Poštu machla, machla! Mach zu viel! Puk. Okej. Okay. Asi sa tu niekde zakempíme trošku. Hej? Mhm. Nic moc tady, hele. Musíme nájsť nejakú lepšiu pozíciu, ale... Nechce bys moc ďaleko od našich. Tady je to najlepší. Pozice u finských hranic vás? Dobrý, ja tak sa nejdem. Nelíbí sa mi aktivita Finu na druhej strane hranice. Musíme stáhnúť POV z Vuomosu. OK. Som rád, že fungujú SMS už v tejto dobe. No počkaj, Sojka Bonzačka vlastne. Hej, jasné. Blik. Med.
v kipiči cigánskej. Co se neděláš? Radar? Ano, hledám, hledám Němcov. Raz, dva. Němcov? Sorry. Rozhodně neplánujem prevrat. Tak čo, hýbu sa naši dopredu alebo dozadu? Dopredu. Ideme dopředu. Ja nedržím hubu, veď? Zahráme sa hru, kryjte sa za kôpky slamy. Dobře. Beru. Parapa, parapa, pam, param. Ano? Dá se předpokládat, že v této oblasti jsou elektrifikované věci nepřítele? Hádám, že jo. I don't know. No já jenom, že tamhle jsou elektrifikované budovy. OK, tu si zaležem do príkopiku a budeme chvíľu čakať. Kde sú naši? Nevidím ich. Kurva. Je dobře, asi prošli maskovacím výcvikem. Mhm. Myslíš, že som ja s tou lepkou na helme. Vtipné je, že SSák počúva Fína. Nieco je špatne. Asi jo. Nelíbí sa mi, že sme na otvorenej placke, radšej by som sa presunul k nejakým budovám, ale... Well. Finská protiofenzíva ve dvou lidech? Well, práve. Vetří! Protože nevím, kde jsou naši, má trošku série. Oni se ozvou určitě. Nějak. Nějak, poslu sojku. Zatím se nikde neodehrává střelba, ale nelíbí se mi ty baráky. Tam ty? Jo. Co se tě na nich líbí? Protože jsou bílé? Jsou elektrifikovaný. Ne. Určitě komu už, smrdí tam. Jako kde jinde? Nevím, mě to už půjde dost daleko od oblasti, kde se bojuje, takže... To není přesně... Tam odsaď na nás přijížděly ty tanky, že jo? Má někdo z nás daleko hlad? Máme tady Augarda, ale jinak ne. Co? Prešček chce daleko hlad. Dveře, strom, kupa, strom. Nic, ne? A co z toho se hýbe? To je křoví. Jo, tak křoví je určitě komáš, ne? To je tam, jo. Není, sta není. Is it what I think it is? Já vím, co to je. Ale než se machen! Já vím, co to je. To není to, co si myslím, že to je. Je to co si myslíš, že to je. Raz vytáli jablaní gruši, paplili tu mary nad rekoj. I chodila na brikaťuša. Myslím, že som mal pozitívny pohyb. Jo, blížia sa! Ist? Koľko? Minimálne dvoch vidím. Priznaj, zmrt. Nevidím. Tam. On, už ich vidím.
Nice! To ještě přiznal? Jo, jeden. Další! Mám ho! Takže stadě lezu. Jo. Reload. Jsem nerad, když to musí poradit, ale má si pravdu. Reload. To jsem už dneska šil raz na bajonec, takže radšej si prebíjam. Jsou dvě možnosti. Jsou dvě možnosti. Buď tu zostaneme stát uprostřed pola, alebo se šturneme blíže aspoň do toho zeleného poten, na ten horizont. Šturm. Šturm. Tak šturm. Aaaaaaah! Markele! Mám kontakt! Cílej! Down! Hezky. Další! Za stromama! Be ready, o chvilku se nám vytrčí. Azimut. Azimut. 100 přibližně. To fungovat kompas, vole. East. Yeah. Ost. East. Mám ho. Hlavně nebuďte nasyslený na granát. Další beží poza ty stromy. Blíže se další, jdu spoza těch baráků. Ak to bude dále pokračovat takto, tak asi měníme pozici, jdeme k tým barákům. Asi. Kam zdrhá ten kripl? On nás úplně ignoruje. To bylo simultánné. OK, přesuneme se k tým budovám ještě, ty trošku a celý. Přesuneme se k tým budovám ještě. On že nenašel vlastný. Doufám, že tak nehodil granát. Další, ne, byl daleko. Yeah. Ajíčko. Ale furt běhají další. Já bych se přesunul tým barákom na North East East. Vypadá, že je stupitelný chyb pri nejhoršom, takže... Well, presun! How brave are we? Prázdný. OK. Je! Je? Cez okno, pojme. Jak? Mezerník. Já vím, ale mě to nechce. Já, dobrý. Jo, už. Vole. Hele, do okupovaného Fínska, keď se dostane Fín, tak je jasné, že bude lézat oknami. To není okupovaný Fínsko. To je Lapland. To je okupované Fínsko. Karilia. OK, ještě zběhne do té budovy proti nám, aby se nám tam něco nenaspawnovalo. To se jen pojďte otevřít. Ne, je to otevřít. Ne, to nám snad nenaspawnuje, ne. Hele, som Witcher Maker, vím, jaký dokážem být zmrt. OK, je to čisté. Upíl. Víte, když jsme byli za tým kopečkou, mohl to spawnovat někde tu a mohl to rovno posílat. Teraz to musí spawnovat ďalej. Jo, jo, a nebo nás prostě převálcuje. No, to je ta druhá možnost. Halo? Halo? Halo. Jak jste na tom, panové?
Dobré, likviduje postupující rusáky z boku. Ne. Výborně, dobrá práce. Každopádně my se musíme stáhnout a budeme se přesouvat dál na jich, jo? Takže tohle už nechte zajišťovákům, tak chvilku by tady měl být. Okej. Okay. Dál na jich? Jo. Ale musím... ano, na jich. Musím povedať, pod mojím velením nikto neumrel. Okej, okay, tak pojďte. Stavujeme se zpátky našim nákladňákům. Okej. Okay. Ran, teda jsem tu ten nejméně významný člověk, který může být. Armofireru se stavujeme a hned tak... V podstatě... Proč? Jsi rifleman a máš dobrou pušku. Ale dneska to dává na síma celkom. Proto jsem si zobral ten zjazvený obličej, který mám. No jo. Tak to si vzal, aby si vypadal drsně. Jo, přesně, já bych se vypadal jako Simo. Ale neděláš věci, které máš? Nemáš lyže, bílou uniformu a nestřílíš výhradně v sedě. Připadá ti tohle jako zima? Z toho všetkého arma umožňuje jednu věc. Jít v sedě a mít bílou uniformu. Ano, ale bílá uniforma teraz by byla celkom... čajt. Hele, máme finskou letní uniformu, která je světlejší jak finská zimní uniforma. Myslíš, že by to někomu vadilo? Mně. Vždycky se někdo najde, komu to bude vadit. Ano. Je, tady jsem to pročistil. Proč mi letěla gulka okolo hlavy? Loďka. Válka. Ale páči sa mi, ako tu všetci fungujú, tak nejak, že fungujú z osamote. Proč je to auto takhle? No idea. Magic. OK, pánové, údajne na nás útočí z pravej strany, to znamená, to bude niekde tam. Zaujíte postavení tak, aby ste ich nejak odrazili, jo? Ono si ani na to nesáhej, to je naše. To se mi líbí. Proč si našiel hračku? To se mi líbí. Okay. No je dobrý, zatím to tady nechte, jako budem to kryt někde tady, tak to bude hrát. Aha, tak to, tak to. Já to mě, už si to pičuju. Počkej. Čávečko na nás marvalo. Jo, jsem vejší turnikety. Jep, přidávám. A krepsi můžeš týknout sám nebo ne? Ne. Ne, vlastně ne, no. Musí pozor, já to potřebuji zaparkovat do toho průchodu tady. Proude, vyraj, pozor. Tady máš litránek. By the way, co jste tam udělali s těma... Poctivý finský co jste tam udělali s těma těma? S tím trakem. S tím trakem naramoval do nástivé kávečky. Pozor, tady ježišmarja. Můžeme jít ukradnout druhý, jak chceš. Jo, Proude, skoč tam. Skoč tam se svým týmem, jo? Okej. Můj tým, jese. Dexter, pole. Hodí Ivanu vpravo. OK. Jak ster studia tě někdy na zem, jako je setera. No, no, takových 50 až 200 metrů. Armofirer, drobná prova, kde už bude hodně na kolu. Tam fiskáš. Jo. Vezmeme radši dvě. Asi. Co se tu stalo? Smoke! Já jsem hodil. Mám ho! Za chvíli jsem viděl tím dýmom toho rusáka, ty hajce. Chuj, tady byl, sorry. Ten běžel okay. S tím pe- s tou pepeškou. Cestujte, co jsem tě kezdí a kryjte, zabezpečte okolí. Zabezpečit to tady, dělejte, ležte. This fucking Russian scums! Někde.
Armofirer, bráníme aktuálně blíž, máme tady asi 7 věc. Roude, máš tam nepřítele! Kde? Dívo, za tím kopcem slámy! Zase nevším. Zavázi stromešek. Aha, už ho vidím! Zarmou! Okamžitě ma postav. Priznaj, zmrd! Oba do jedno. Je tam vzadu. Jau? Skřípni už, ty zbrn! Skřípni už! Hovado jedno, potejte! Otáhněte to obrouda, dělejte, ty zbrn! Proč si nechcípá po tom bajonete? Hajzel! On mě chcel chcípnout na bajonet! Nechtěl, no. Já jsem si nestihl ještě přebít pušku. Hodím tam granát, borci. Granát! Kasi granáty! Lachty, lachty, lachty! Dobrý, vážu tě. Proč, jak to vypadá? Blbě! To by pomoc? Nepomáhá ani bajonet už. Něco je špatně. Aukar nebo Stiktre, potřebuji jednoho medika, aby šel tanku. Prej tam na to, prej tam. Vážu Brouda. Jdu tam. Já zopo. Brouda, ty použiješ bajonet, ty nepotřebuješ mířit. Ale na čeho použije na pěchotu. Já jsem v pohodě, zašíma a jdeme ďalej. Hej, šíje. Dobře, jak tam naspavnu, tak jdeme tak. Mně se ani ruka neklepe. Dobře, chápu. Tak střílej. Půlce šití. OK, vraj som strátil veľa krvi, ale vidím barvičky, takže som v pohode. Hej, hej. Je to môj odborný názor. Ešte si te čeknú a uvidíme. Bolesti máš? Trošku. Zrovna k vám míří jeden z našich mediků. Nám tu jeden chlap leží! Bráníme to tady proti ten jednotkám. Tady máš lentilku. Ser na mňa, tady nám jeden chlap leží. Máme tady linii, zatím na nás chodí. Další je další. Kurva do hajzlu! Čo si robil? Jako pozdrav Slovenče je nakazlivá. Zachlámou nějaký tyvany. Nacházíme se zhruba na úrovni, nebo lehce za asi 10 metrů za úrovní toho vozového parku. Prý v pohodě. Krej. Vytrž sa spoza tých kríkov. Je v pohode, ja ho mám zčeknutý ho. No je dobrý, stačí když si tady lehneš a chvilku tady budeš mířit. Oni tam běhají tady poblíž někde. A snaží se nás flanknout. Nebože, ježišmada, stavujte se, ti kokoti na nás zavolali o Arpinu. Kto? Padejte odsud, Aukarde, veň ho na ramena, padejte beru, odsud. Ber ho do ramena. Atilo. Já jdu. Pojď, tam jen jste. Berte ho, naložte ho.
Nalož ho, nalož ho, nalož ho! Máš? Nastup si, nastup si! Á, ty si stal? Ahoj. No. Tu sa dáš sa trošku obviazať. Za nami to vybuchuje. Dva, jak sa stane to stať? Ja nemám to do zranení. Ja mám akrát státy diva. To ja práve nevím, ja som sa sem nenesol. Ale asi si vystup a bežíme. Vystupeš. Čo najďalej? Vystupujeme, jo? Vystupuješ, ja sa pokusím sa dostať auto, ešte živý. Ale zahrať sa za tanky a vyrážime, jo? Stoj, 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 stoj. Dovnitř, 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 jedem. Oni ťa asi počujú extra. Prdele. Ahoj. Nazdar, myslím sa povedal, že som vás strachil, tyjo. Ne, ne, pohoda. My sme nesmrtelní hadí. Tak to je hodně. Ale aspoň jsem si zabil dva. Bude to do svojho hlávičky do oči. Moje fínské auto. To je ruské. Ne, to je moje fínské, ukradl ho Fín. Do svojho hlávičky do oči. Dobrý, Miraj, sedej, sedej. Díky, vidím. A už švičky. To zašíváme, nebojte. Pirer, vypadá to, že už to se dáme všichni. Ty vole. Tak, Snitre. Proč jsem tady kurva, když jsem dával ty vám se do píči? Ne, já nevidím. Snitre, dobrý, dobrý. Ty mě pak uvíš. No a ten smrt, čo nechcel chcípnu na Bayern, dva pekne série. No, no, dáva. Jo, jo. Armo, ide, všetko. Chce mi to, chce mi to. Hlavně nezastavuj ty vole, něco.
Máš tam to je chryšího. Že jsem takhle zákon. Hele, ty zmrdni se za nami regulárně kryjů. Neříkej nic nebo chtěl. A pred nami je niečo veľké. Tank pred nami. Neviem ako vy, ja vystupujem, pred nami je tank. Rozestúpiť a kryť. Ty čo tu není krytie? OK, pánové, opět, útok, jdeme, pojďte. Za rodinu. Za vodku. Kvalitnu fínskou vodku. Na vaší levé straně a zajišťujeme tanky a její prostory. OK, Spectre, co byl, aby se sebou někoho Ano? Ano? Dělám svou práci. Jsi obklíčené, jíš o tom? Ale piču! Jsem ti tady jednoho sundal dovnitř. Já jsem právě jsem tam vtrý. Jsi tady sám. Fuck it. Haló, zajacov, máme tu finských. A, perkele. Máme tu finských zajacov. Výborně, rozvazujem. Ještě ne, to za rozutečie. No a? Třeba vezmu zbraně? No to je ajíčko, to je. Oni počujú šice a sú kaky. Aj dolu. Rusáček. Je? My tu máme zajatce. Blíže sa k nás z vestu ešte nejaký, pripravte sa. Dole? Zvestují to, ale dávaj pozor, nevidno jí velmo. Ale kde ho máte? Tak ho vemu dovnitř, ne?
Ach jo. Tu na ně, ne, ne, dobrý, dobrý. No. Super končí. Jeden z vás, druhý kraje. Ne, taky, to... Jasné, ja som znovu prešpikoval bajonetom, zase nepadol, to už je veľká hovadina. What? What the fuck? To se děje, no. Oni moc nerespektujou ty budovy. Aha, chápu. Zrovna jako tvoje zbraně si myslím, že respektuje, ale oni, že chodí těma budovama. To jsem si všiml, ale tohto jsem podol pěkně cez tělo, tělo a nepadol, hajzel. What the fuck? Arma, fuj.
krajina. Už z toho tanku začíná hrabať. Possible tank? Broude, kolik si tým bodákem vzal? Pasí byli troch, len dvaja to nechceli priznať. Jo, vado. To nepočtať. Právě. A vy jste kapitán z jaké války? Ze zimní? Ano, ano, bojoval ten. Tak už asi víte, že teďka táhneme s náckama. Ano, ano, já jsem byl na zkušenou v Berlíně, jo. Právě se znám s některými německými vojáky. No tak to máte štěstí, protože ta vás většina dneska zachránila. No tak nevadí, tak mi tam nejde o co díle. Za informace. Za chlup vám si jedou. Počúvajte ma, čuráky. Mám na vás iba jednu otázku. Viete o tom, že okolo bolo kopať Rusov, ktorý som musel zabiť sám? Si gratuluju, dostaneš povýšení. OK, zajistí tady nejako to. Tady nějak to bylo. Pitrem, podívejte, jestli není někdo zraněný. Já bych chtěl dostat vědět, ty ocenění, že přešli. Kavalerie je tady. Takto, jděte iba půl hodinu neskôr. V tých barákoch jsem zabil tak 40 Rusů sám. Nevíš, jaký způsob? Brody, ty kretene, zaschodil sám. Já za to nemůžem, všetci jste byli tu. Všetci jste zrazu zmizli. Ne, nemůžem za to, my jsme šli za tebou a ty jsi šel do předního. Protože vy jste tu zostali a tam to byla kopa Rusov, tak jsem vyšel proti Rusov. Jako jo, no, povedal si, povedal si, máme jít zpred. Ano, ale sakra, hlídám si svůj tým pořád. Dobrý, prky. Můj tým musí hlídat mě. Opakuj. Já ti to říkám pořád, ty nové jsou divní. Na cestu potřebujeme ten... Ty jo, bro, čáže. Se divím, že jsi to přežil. Já si prepáskujem. Prostě když už nemá tečko, tak musí jít po nohách, že? Broude, vydrž, já tě zašiju. To třeba? Jo, to jsem se poškodil vlastním molotovom. Jo, dobrý. Ty házel perkele molotov? Já jsem házel perkele molotov na Rusaka, který nechcel přiznat. Aha. Víte, kde? Nám vlez Rusák v okne. Myslíš ten na mostě? Ale oni mají AT granáty.
Jo, má, ale já chci normální. Jo, v tom, jak nás tam připadli? RGčko, další RGčko chcem, pojď, mucík, pojď. RGčko, aj tie dva klipy mi daj, tie mi pasujú do zbrane, mňam. A ty nemáš klipy nebo co? No, ne, mám, ale... Máš ešte 7 v uniformie. Hele, mal som 20 klipov. No. Na začiatku hry. No. Potom mi to dvakrát padlo. No, ale medzi tým som sa dostal na 10 klipov a na 9 klipov. Aha, tak ešte furt 17. Co s tými zajacema? Ja proste chodím do budov, otvorím dvere, strelím tam. Hodím tam granát. Broutkele satana. Tam máš dvoch mrtvých, tam máš ďalších dvoch. Ešte jednou tě uvidím bez tvojího týmu a střelím po tobě jako po nepříteli, jo? Okej. Okay. Já jsem jeho tým. Já vím, že jo. Je za to nemůže, že můj tým nedává pozor, když jdeme do útoku. Máš to hlídat, vole. Okay. Všichni, co jste tady, přesuneme se na silnici. Za chvilku by za náma měl přijet náš trak, do kterého se nastoupíme a budeme pokračovat v cestě, jestli které to platí pro tebe. Hele, Vrky, ještě tak mezi rečou. Ano? Ako som stál za barákom za týmto, čo je, tak po mne niečo strieľalo, vypadalo to, že to má kanón. No, tak sa na to moc nedívaj a jdeme dál. Ja iba tak hovorím dopredu, že nechcem vybuchnúť. Jo, tak nevybuchali, to je jednoduchý. Mňami granáty na supercharge. Když na to nedíváš, tak to nevidíš. Hele, už som mal takú zúfalú situáciu, že sa chcel do budovy vyhádzať 4-kilovú trhavinu. Čiže ak niekedy budete počuť strašnú jebu, tak som sa pomýlil. Kolik tých hovadín u sebe taháš? Momentálne ťahám jednu 3-kilovú, jednu 4-kilovú a nejaké ruské granáty. A tu 6-kilovú nemáš? Ne, tu som neťahal. OK, pánové, za barikáriom sa trpí nejaký dravečí živatka. Na túto stranu nevidím. Už jedou borci. Kde je ta křižovatka? Tamhle nějaká křižovatka. No, je, ta, to by být ono. Je tam nějaká haková křižovatka? Ne, to není ono. Nebo je? Já nevím, kde se podívat. Já nevím, kde jsou, mě pustíte ma na rusákov. Ne, není. Já si hrdá povím, že mám 3 bajonet killy. Tak čo? Jako seš jediný, kdo to zatím dal. A mám jich zachytěné všetky 3 na videu, takže... Mě tady u toho nefunguje bajonet. Musíte tady nestát na střeše, na střeše na střelu, jo? Tak tím za nějaký šutry si jich povídat. Finland. Finland strong? Female land. A je to flouže, to jsou ty ruský sračky, jo? Oooo, oh, Tankan! Moje? Broude. Ano. Tohle byl oficír. Brzně Brky, Pliko a ten jeho gang už jedou sem. Jo, já vím, že jo. Já jsem jich poslal pro trak. No, oni ho vzali tam, aby se dostali do odhadu pro trak. Co? Mně se povedlo zničit kávečko? Jo, tady... Já to říkám pořád. A to se stěžuje na moje blitzkriegy prostě. Ale no tak. Ne, Brouze je za starý, za mě. Teraz nemám čo krígovať. Takovej malej okop. Chceš pomôcť? Zatím ne. Zatím tu bude mini okopíky, na ktoré si môžeme lahnout. Pořádne ne. Yeah, boy. Tady bychom zastavili celou ruskou protiofenzívu. Nechme, podívej, jsem na tanku. Jej! Nenápadnej, jule.
I am a dwarf and I dig in a hole. Dig in a trench. Motocyklo gang. Je to motocyklo gang. Je to motorizovaná jednotka. Já jsem tak rád, že tenhle cringe nemusím řešit já. Hele, největší... Já bych jsem... tady vlastně jenom jako externí pozorovatelé, víš co? Já bych se to povedal takto. Největší cringe tu robím asi já, protože chodím supercharge dopredu. Ale to jsme šli předtím taky jako. A vyšlo nám to. Sniffe, jak bys řekl Brky, ty kreténe. Já vyskočím. Jsem jediný, kdo se tu zakopává? No, já už jsem zakopaný. Nemáš lopatku, že bys mi pomohl? Lopatku mám, ale že bych ti pomohl. To bys mohl. Teď pojedeme pryč za chvíli. To mi je jedno. Nejdu nikam, já se tu zakopávám. Hele, já si myslím, že dneska tu mám největší killstreak. To je dobře možná. Ale ako myslím, ako aj na pušku, aj na granáty? Ale tak tankání tě nejspíš předeženou, jo? No pohybuju. S tankánmi, tank sa nebude. Měli bychom jít do traku. Fuck it. Kto sa tu vyzliekol? To auto má arzenál? Nechtěl najít tě orko? Nic si z toho neberte. Jo no. Petre, jele je ta nadopůj komandrá kávečka, to je jinku. Víš, to je čůra. Jo, ahoj kluci, co to ahoj, je to kde? Já jsem tě slyšel, ty hajzle. On je pečka, šie. Ale bože, jak to je zlý prdý, vole. Si potřebuješ něco, tak si za ní zajdi. Já si takhle jsem neuniformu, ale vím, že se mě bude zabrat. A nechceš pak vol? Nejde si. No, můžeš si bavore ten vzít. A to si říká instruktor medického výcviku, ty vole. Pochodem brouzky, těžce. Jo, tebe zašiju. Pas díky. Co? Kde je plný autobroudu? Já si to dokážu představit a už jsem to jednou zkoušel. Rozlička mám noční. Chceš se svíst na motorce, Snifťo? A jo, jo, ať nejedeme všichni medici v jednom. Přesně. Počkej, kde je? Jedeme si na auto. Aj, a... Do zadu si sedí, až tady sedí a jede na motorce. Ale... Ty vole, vypadáš jako by tě, že bych vyval sutrek, ty vole. Ahoj. Sedejte, sedejte. Brýlička má. Ahoj. Jde. Přesuho mi používá. Jedem. Všem máme to, kde je smerek? To je. No. Má. A kde vidím na tobě? Má je, on si vyskuju z kulička v tom boji, co? A furt je má. A on kluci! Jak vám, nejistý mluvíš? Já zdar slyšel. Jdeme lovit kapce! Hele, poprosím vás, můj tým. Vy viete, kto ste. Držte sa ma, keď budem čarčovať, aby po mne strieľali vlastní. Hele, Fíni nás právě nazvali plebové, neotáčíme to. Nie, všetci Fíni, hej, ako prd. Neměli bychom náhodou jet?
No já nevím, měli bychom, když nás nazývali plebové. Ale no tak, SS machem, jdeme. Počkej, my tady máme dva firmy. Co to, komanda? No právě, jděte, no to. Vyhoďte. Hele, já jsem dneska Němec. Já i půjde vrchy, ale Brogda vrchy. Myslíte na to, že mám při sebe 4kg trhavinu? Stop. Naša motorka je mrtvá z nějakého důvodu. Motorka motorky tak je mama. Tak drží. Jo. Pane bože. To co se stalo tím? Oni nabourali po taká lagu. Nifre. Alukari zaki. Je to arma. Nifre. Nechtra! To brdele ne, moje motorka. A sničtěl. To bylo jako... Nechtra ne! Kde? Tady je snif. Nechtra! Do brdele neperudej. Ne. Co se stalo? Čau, počul jsem ho vpred? Jdeme! Fields of Verdun! And the battle has begun! No way to run! For 5-1-1! Fields of Verdun! Kurva! Roudem, musíš takhle! Ne! Ne! Granáta! Army! Run! Vydrž. Pravda, když tak northeast. Northeast, jdeme. Dobrý, počát, ještě se už se vrací brky. Počkejte. Jdeme na northeast. Už se vrací brky, aby dva já. Fuck it. Nemůžu počítat. Traja, hezky. Já chci jít z krůla Ivana. Bacha, tu se mi pohyboval jeden Ivan, kterého jsem nebyl schopný zastřelit, protože se mi v kuse hýbal. A ten brký, počkat, kde jsou ty traja? Horší, hele, jako horší zjištění bude, když tam bude tank. Hele, já mám při sebe 7 kilo trhaviny. Dobrý, takže tank není problém. A jeden molotov. A granáty. A 4 zásobníky. Jeden SSák a dvaja Fíni jdu dopredu. Je jasné, na koho padne velenie? SS. Ano. No na Fíni.
Za to, že mám na sebe velitelský postroj, neznamená, že budem velit. Šturm, šturm. A šturm machla, machla. Hej, kom ty dim tam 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 machla, machla. Ako, o to by nešlo, že sme tu iba traja. Väčší prúser je to, že nemáme medika. A nebo? Ja na sebe navážem, oni nás budú prenasledovať a my dojdeme tady. Přivedeme do tábora. Přivedeme do tábora pred tank a tam tí, čo na ne budú čakať. Blíže sa k nám nejakí traja vojací. Dvaja Fíni a jeden Nemec. OK, takže vracajú naši, rozmysleli si to. A začne za tým taký ten urá čarč. Pozor, za ním má asi 4000 vojáků. Co ste to vyprovokovali? My nevieme. Celou ruskou armádu. To byl ten bunker. To byl ten bunker. Čo? To byl ten šturm. A ten potejto teraz na nás pozerá. What the fuck? Proč to druhým směrem? Ne, jenom takový blast. Mrt. To by bylo pěkně nahovno, kdyby nás Jirka poslal, vole, jinde. Ale sme dostatočne efektívni. Máme jednu pušku s ďalekohľadom, jednu pušku normálnu, na strednú vzdialenosť a jeden samopal na blízko. Jo, no. Zezí tank. Máme dve... To není efektívne. By sme umreli všetci naraz. Tak to umreme po jednom. Ješ niečo? Já vidím baráček, možná. To mě právě sere. No počkej, Jirka vlastně řekl, že to je 4 km. Ano, možná jsme tak prošli tak kilometr aktuálně. Neběháme. Poběžíme. Počujeme nějaké hlasy možná za nami. Divné. Ale tam ten zbytek. Kam běžíte vy, idioti? Prečo na nás nečakáte? A my, a čo? A kýt? Jem to kýt, to je náš tak, ne jo. Trrrr. Za. Dezertéry. Mine? Nemôžeš dezertovať, keď ideš na nepriateľský tábor. To by bola hlúposť. Myslíte si, že by rozdá psa? Sú to Rusy. Takže jo. No potrebujú pracovní sílu, ne? Do gulagu. Vzhľadom k tomu, že na moje puške je toľko zárezov, koľko je na tie ruské svine, tak... Ja jenom řídím. Ja som jenom přijížděl, nic inýho. No spíš převálcoval. Ja som totiž udělal kotou a zabil som asi dva ty Rusáky. Oh my god. Začína sa mi páčiť tvoj prístup k práci šoféra. Niečo mi to pripomína. Že jo, Dejfe? Počkej, není tam náhodou konec mapy? Celý deň. Jo. Cože vidí? Vidíme konec mapy. Musíme jít na sever. Teďko, čistý nord. Jo, čistý nord. Jo, už vím, kde jsme. OK. Čistý nord. Sme iba na jednom zo štyroch možných koncov mapy, takže... Ja to beru podľa tej cesty, my sme na tej ceste, yeah. Když si otevřím mapu, tak kota 23. Ale bavíš sa s niekým, kto na poslednej World War 2 misii blúdil s autom po štyroch rôznych kopcoch. Počujeme Kaťuše a veľmi blízko. Oni sa snaží cíleť. Oni sú na veste. Že počítaš, že nebude tam cíl. Nie, aby si ten zvuk strelby. Že ide z vestu. Jdeme na ten úplně na severu, že jo? Už asi jsme vyhráli. My jsme tam ani nedošli.